Takže dobrý den, dneska jsem tu já, Daniel Švajnoch. No, chtěl jsem natočit song, dneska to bude vlog. Co to je? Takže nejdřív si ukážeme moji kočičku. Tady moji velmi zajímavou kočičku. Můžu mi to zhodit. Mourku. Moje čičinka pěkná, že? Tlustá. Pěkně špekatá. Kočička pěkná, pěkně špekatá, že? Pěkně bacrata. No tak jdeme za mojí mamkou. No tak, půjdu. No. Jakože vlastník rodina měl přijít na 8, jo? Máme pozdrav do videa. A jako jo, měl přijít na 8 a Machaček vlastně tak. I to asi není moc dobré. Moje mamka si volá. Ale hlavně to dnes bude o mojí čičince. Takže, moje čičinka. No. Mohli bychom zahrát třeba. No. Tak tohle by bylo nečilo. Ne, sranda. No. Co bychom si ještě mohli ukázat? Kriminálku Miami asi ne, že? No. No jo, příští video bude karma. Protože to musí říkat reálná karma. Takže čus.